Rozlučkou fotbalistů SK Mondy Štětí s domácími fanoušky v letošní úspěšné sezóně v podobě postupu do divize bylo v sobotu 8. června za nádherného slunečného počasí utkání s TJ Baníkem Modlany. O body už ani tak nešlo, Štětí je vítězem soutěže a v červených barvách hrající hosté jsou již také nad hladinou záchrany. Jako první se na steč s míčem na noze vydal Pícha, kterému cestu přehradil Kupka a tvrdým obraným zákrokem ho do pokutového území nepustil. Po centru Pergla z volného přímého kopu si domácí brankář zakřičel mám, ale míč stačil pouze prodloužit na roh. Po něm měl gol na kopačce Dufek, nebo přesněji řečeno neměl, protože míč netrefil. Pěknou kombinační akci se hráli ve 20. minutě Pícha se Stejskalem a nebýt nepřesného zakončení, tak se domácí diváci mohli radovat z první branky zápasu. Hosté schováni na své polovině a čekající na rychlý break to vyzkoušeli ve 24. minutě, kdy se Tomáš Vavrinec marně natahoval po míči, seč mu síly stačily. Po chybě golmana hostů Trhlíka, který neudržel míč ve své moci, se neprosadil Šimral, i když na něj koukala prázdná branka. A když už se nedokázal o chvilku později lépe trefit ani Cibulka, tak domácí odcházeli do kabin na přestávku za bezbrankového stavu. Po změně stran se v sestavě Štítí objevily dvě nové tváře, které měly bezkrevný střelecký výkon oživit. Rejman s Remencem byli také k vidění a právě druhý jmenovaný měl dvě jasné tutovky. Nejprve zaběhl za obranu, ale včasné zmenšení úhlu brankářem jeho snahu skórovat překazilo. Do zakončení se propracovali v 63. minutě, kdy nádherně plachtící míč trefil nepřesně. V 70. minutě zůstal ležet v pokutovém území Štětí hostující Moučka, ozvala se hláška, kterou si budou na stadionu ve Štětí všichni dlouho pamatovat. Zakopni to! Míč měl u nohy Pícha a ač nerad, tak to zakopnul. Směrem na modlanskou branku a k velkému překvapení všech do ní míč zapadl. Rozhodčí Trégl ukázal na středový kruh, 1-0 pro Štětí. Hosté cítili křivdu, což se nelze divit. Úmysl Píchy, aby to ale tak dopadlo, to ale určitě nebyl. Hosté rezignovali a do konce zápasu už si nevypracovali jedinou vážnější šanci. To domácí si své fanoušky udobřili. Spoza šestnáctky vypál Rejman, u odraženého míče byl nejdřív Šimral a zvýšil na 2-0. Další střídající hráč domácích Pavel Vaněk byl 12 minut před koncem zastaven v pokutovém území nedovoleně a nemohlo následovat nic jiného než penalta. Od vlastní branky se jí vydal zahrát brankář Tomáš Duník. Golmana poslal na druhou stranu, než vystřelil a o osudu zápasu bylo definitivně rozhodnuto. 3-0. Ligovými zkušenostmi ostřílený Heřman zkusil ještě snížit z volného přímého kopu. S jeho střelou ale žádné větší problémy Duník neměl. Vítězství 3-0 se nerodilo vůbec snadno. Rozhodnutí padlo až 20 minut před koncem. Tak jak já jsem to viděl jako hráč, jako trenér, tak to byl vyrovnaný zápas, kde nebyla nějaká vyložená šance na ní na jedné straně. A rozhod, jako my to cítíme, jako trošku nefér gól, no, že všichni přestali hrát, protože náš hráč ležel pokutovým územím a domácí vlastně nakop balón, jakože to dá do zámezí a nešťastně zapad za našeho hráče někde od půlky. No. A my jsme neměli sílu potom už to obrátit ten zápas, nějak to na všechny spadlo a nechali jsme se dát ještě dva góly. Od té doby už hrálo jenom Štětí. No. Tak já jsem před zápasem je chtěl od kluků, aby k tomu přistoupili ještě furt zodpovědně, s nějakou chutí, i když v uvozovkách jakoby nejde o nic, ale přece chtěli jsme se rozloučit s domácím publikem výhrou a chtěli jsme tak zdárně zakončit tu úspěšnou sezónu. V prvním poločase ten výkon bych řekl, že byl průměrný z našich řad, ale nakonec kuriozním gólem jsme se dostali do vedení v průběhu druhého poločasu a pak už si myslím, že jsme trošičku dominovali. A já chci jenom poděkovat divákům, že aspoň přišli se podívat a že myslím si, že rozloučili jsme se důstojně v podobě vítězství a 3 bodů. Úspěšný rok zakončili fotbalisté SK Mondy Štětí 15. června na hřišti FK Louny. Ve vyrovnaném utkání hraného v přátelském duchu prohráli 1-0 brankou inkasovanou 10 minut před koncem. Po zápase jim byl z rukou předsedy Ústeckého krajského fotbalového svazu Jiřího Tancoše předán pohár pro přeborníka kraje. Začátek nové soutěže je 8. srpna a zda to bude na domácím trávníku nebo na hřišti soupeře, budete informováni v médiích. Výbor fotbalového oddílu SK Mondy Štětí děkuje všem fanouškům za celoroční fandění a na podzim jste zváni na další ročník fotbalových soutěží, který bude určitě neméně zajímavý jako právě ty končící.